Nazdar sportovci, nazdar atleti, nazdar fotbalisti a fotbalistky. Máme tady výsledky Ondrášovka Cupu nyní kategorie U11. Přátelé, bylo to velké drama. Ve finále Sparta Slavia praská S. No, urvala to Slavie, ale tak co, alespoň, že jsme byli ve finále. To znamená třetí místo Zbrojovka Brno, druhé místo Sparta Praha, první Slavia Praha. Hrálo se v Plzni za skvělého počasí, za řevu fanoušků, za hukotu stadionu a tak to máme my sportovci rádi. Sportu zdar, Ondrášovka Cup zvlášť.